Ahoj, jmenuji se Verča, je mi 35 let a s mým milovaným mužičkem čekáme našeho prvního synačka Bonifácka. Všude kolem nás je ohromná spousta informací a i já se svým mužem jsme si ty informace vybírali. Na mě osobně nejvíce zapůsobilo a krásně se mnou rezonovaly videa paní Evy Kedroňové v, jejím vlastně pětidílném online kurzu. A musím říct, že mě natchnu. Tady v bříšku jeme první děťátko a celé těhotenství, porod i mateřství je pro mě obrovská cesta do neznáma. Jsem ráda, že na to nejsem sama. Už teď tento kurz pocituju jako báječnou oporu do budoucna. Paní Evě prostě věřím. Ruka mají prošla ohromná spousta dětí. Má 35 let zkušeností. a no kope! První díl mě přesvědčil, že porod vnímám naprosto správně. Že porod je i o bolesti, o nepohodlí, o tom všem, co to přináší, ale já se na to prostě těším. Druhé video člověka naprosto ujistí, že sleduje opravdového odborníka ten drive, za kým jsou předávány informace o dětském tělíčku, jeho potřebách a vyvojí, je ohromující. Třetí, čtvrtý a pátý díl jsou hlavně praktické a silně mě tam zaujala správná komunikace s miminkem, správná manipulace, zvedání a pokládání. Co mi to dalo? Co mi to dalo? Tam je spoustu věcí mi to dalo, spoustu věcí mi to dalo. Až zírám, kolik věcí mi to dalo. Jako. Myslela jsem si, že Není možné, abych to v sobě neměla, není možné, abych nevěděla přirozeně, co mám dělat. Podívala jsem se na video a jsem šťastná, protože mi to otevřelo oči, ujistilo mě to v té komunikaci, jakou já chci s tím děťátkem doopravdy mít. Dalo mi to nádherný návod na to, jak s ním manipulovat, jak ho zvednout a položit bez toho, aniž bych mu ublížila. Nevědomě, ale ublížila. Pro mě bylo největší určitě uvědomění to, že musím zpomalit, zpomalit mluvením, zpomalit konáním, tempem přesně, abych, jako byla, abych tomu děťatku dala možnost vůbec stíhat. Určitě mám mnohem větší jistotu, než jsem měla. Určitě mě to ubezpečilo v tom, že, i, že jsou tady lidi, kteří tomu rozumí, a když, když nebudu vědět, že mám se jít za kým zeptat. Jsem si jistá, že si kurz pustím ještě několikrát i po narození Mimča a vše si v klidu krok po kroku budu zkoušet a následovat dle instrukcí. Tento kurz vám rodičové rozhodně doporučuji.